Dobrý den, dneska my hrajeme prší, tak co potřebujeme? My potřebujeme jeden balíček karet, 52 karty a tam je, máme srdce, tam, máme kary, máme listy a ještě žaludy potřebujeme. Žaludy. První mícháme karty a rozdáváme karty. Každý hráč bude mít 4 karty. 3 a 4. A poslední kart bude vedle balíčku. A první hráč odloží kartu, kterou má stejnou barvu nebo stejné číslo. Já nemám, tak musím si ji vzít. Já odložím 5 karů. Nemám 5 ani karu, jednu kartu. Já taky nemám. Taky nemám. Tak mám 10. Musím si vzít ještě jednu. Král, kary. Tak nemám král ani kary. Vizu jednu kartu. Král žaludy. Eso. Když hráč odloží eso, další hráč musí čekat. To znamená, že hraje jedno kolo. Nebo musí odložit taky eso. Nemám eso, tak čekám jedno kolo. Já nemám eso, ale taky nemám žaludy, tak musím si vzít ještě jednu. Já mám ještě jedno eso. Tak čekám ještě jedno kolo. 10 srdce. Musím si vzít kartu. 10 listy. 7 listy, když hráč má 7, další hráč a musí si vzít 9 karty, nebo taky odložit 7. Nemám 7, tak vezmu si 2 karty. Tak nemám 7, ale mám 9. Já mám 8. Já mám 8. Ještě jedno čekám. Ještě čekáš, ano. A já mám krály listy. Musím vzít. Taky musím vzít. 3 listy. Ještě jedno. Taky ještě jedno. 5 listy. Nemám. 5 žaludy. 10 žaludy. 9 žaludy. 2 žaludy. 9 srdce. Prší. Tak, kdo první odleží všechny karty a říká prší, jak Vendolin říká, vyhrá. Je naše vítěz.